No a tak on je věhlasný, že jo, pan Kolář. Jako... Ten Kolář leči už kde koho, včetně Djokoviče, včetně Šarapovy, ten Kolář je opravdu světoznámý. Ano. Stačí. No ptejte se. Jo, tak ne, na to se mě přerušil. Jo, no tak abyste si uvědomil tu váhu toho světa, ne, že jo? Ne, tak jo. Já tu váhu, to si uvědomuji, já jsem si to vědomý a dokonce si myslím, že je ohromná pozice, jestliže vy jste vlastně primářem. Honzo, ale z vaší mimiky to tak nevnímám. No a to je těma budinkama. Já to jenom vnímám z vašich slov. Mně je tak příjemně, že mě začínáte být jedno. Takže děkuju, takže to bylo hezká show. Funguje to. Mám jít nebo zůstat? Ne, zůstat, ale je to příjemné. Ne, no. Pardon, já vás přeruším. Jo, to říkám. Vy jste mi teď řekl, Moniko, to bude pro ten váš vztah, jo. To je strašně důležité. Lidi poslouchají význam slov, ale ne intonaci, ne smysl slov. Jo. Já vám můžu říct, jste mi sympatický 20 způsoby a vy při vaší inteligenci musíte pochopit, že když to říkám 1, 2, 3, tak vás seru, a když to říkám 45, tak vás mám rád. Čili ten význam slov význam, jak se co říká, a vy jste teď řekl nějaké věci o tom, že ústav a pan profesor Kolář a já možná zítra nejdu do práce. Ale to bude dobrý. Řekněte mě, já mám na něm... Princip ale toho léčení, že tak to léčí na tom zadku? Ne, tak vy jste úplně uhranutej tady tou taštičkou. Ne, já toho jsem vašeho v trenýrkách. Toho vašeho centra. To s váma bych byl radši utahanej, která jo. No ne, ale ne, tak... ne. Co tam dělám špatně? Moničko. Ne. No. No, když se smějete, on má pocit, že se smějete tady Vítkovi. Ne. Já se pomlám, já se hrozně blbě směju od dětství. Ne, ona se krásně směje. Pardon, když se takhle smějete, dobrý na motoriku, ne? Velmi, ne. No, je to dobrý, ne? Je, já... Vy máte veselou ženu? No, ne moc. Ne, je to vidět. Takhle, ona možná není veselá od té doby, co je vaše paní, ne? Jako myslíte 27 let? No, může být malinko rezignovaná, no. Já mám pocit takový, že... No, že ono to na tom Honzo něco bude, ona se přestává čítat tím víc. No je to možný, já to teď bych neřešil. Nemůžete mě seznámit s Ivankou? To bych mohl, ale co byste z toho chtěl mít? Jak? S postupem vývoje, jak se směje. Ne, ale ještě tady k těm pohybům. Tak hříbata to dám, ne? Jo, mimochodem, mluvil jsem s vaší první černou, Janou Krauzou, protože ze mnou mléto. I vy rejpale. Co říká? Jakoby v první chvíli byla strašně vysmátá, jo. A pak vám, ale je ne, cugrund a deprese. No, vysmátá byla asi ještě potom, co mluvila se mnou, a pak, když tam s váma byla díl, tak dostala depku, ne? Je to možný, no. Je to možný, ale pojďme ještě k těm pohybům. Co teda z dětství máme? Hříbata? Jakože si umím samostatně podat něco rukou, no tak to celkem mě nepřijde jako nějaký cvičení. Budeme laškovat nebo mám mluvit vážně? Vážně? Ono to někdy může působit jako laškování. To řeknu šéfovi. To řeknu profesorovi, který je vážný a takový introvertní. Jo, no, tak ne, ale řekněte, co ještě za pohyb bych si mohl z dětství zopakovat jako, nebo si ho připomenout? Honzo. Vítku, řekněte mi to. Mončo, já jsem myslel, že jsem jdu vykládat vážně. Pardon. Já vám řeknu, v čem je problém. V pátek u mě byla její kamarádka Bára Špotáková, ano. Moniky, ona furt nemohla něco, já jsem jí zezadu tak opíchal, teda, jako myslím, jehlou, že udělal jsem nějaký do... A ona je nadšená, no tak Monika se teď směje. Jste se úplně propadl černýho humoru tady. No, to není černý humor, to jsou tam takové věcičky, které mi ty sestry podají a já u toho nejsem sám. Že jo? Počkejte. No. Ještě mě řekněte, ona ta rehabilitace... Moničko, se nevede. Ne, děláme, děláme čupy.
Kdybych tam k vám přišel někdy na rehabilitaci nebo něco, tak to se mnou budete dělat vy? To budeme spolu, Vítku. Honzo, tak primárně, protože vzhledem k jakési situaci jsem se seznámil s Davidem. David vás doprovodí, protože k nám to je naprosto. Ne, ale myslím to vyšetření, nebo to cvičení budeme dělat spolu. Ne, tu já vás vyšetřím. No, a pak to jak, cvičení. Ale nechte mě domluvit. Dobře. No. Jak si to posoudím a udělám vám různý snímky ze předu, ze zadu, z boku, s roztaženou nohou, ze zataženou nohou, že budu strašně chytrý, jo? No. Jo? A udělám jakýsi diagnostický závěr, proto jsem lékař, rehabilitace. A pak vymyslím nějaký program a předám vás fyzioterapeutovi. Protože já samozřejmě určitý, jako rehabilitační lékař, samozřejmě znám v principu ty fyzioterapeutické metodiky, ale to není můj, to není obor, můj job tím, co já se živím. Od toho jsou fyzioterapeuti, kteří až na profesora Koláře, kteří zkrátka dobře, já jim předepíšu, co jsem našel, co jsem vyšetřil a co si myslím, že by měli ovlivnit. Mm-hmm. A to oni s vámi ovlivní. A vlastně to, co je geniální fyzioterapeut, je to, že vymyslí pro vás cviky, které ovlivní to, co já jsem napsal, že je patologický. Ale teď pozor, teď je to strašně důležitý, protože s těma pojišťovnama je to úplně napřed. Takže já mám třeba na to, aby vám ten fyzioterapeut dal 5 lekcí. Mm-hmm. A teď si vemte situaci a teď budu mluvit ve dvou schématech. Jedna je odborná a jedna je sociální. Ano. Čím mám začít? Jak si vyberete? Odbornou. Dobře. Ta sociální je strašná. Tou odbornou. A pak je ta sociální věc. A to je možná na rehabilitaci jedna z nejtěžších věcí. Já o ní strašně málo mluvím, ale když jsem o ní náhodou mluvil, tak ti lidi řekli, no sakra, to je problém. Protože ten klient, a ti nemluvím o pacientovi, je půl, nebo lépe řečeno hodinu, svlečený do spodního prádla. Ten doktor, jako já, když ho vyšetřuju, ale já se to snažím urychlit. Nebo ten fyzioterapeut je oblečen, vy jste polonahej, pardon, já se všem omlouvám, žena má třeba menstruaci zrovna, máte chlapa, fyzioterapeuta a teď si máte sednout. Představte si, že vy budete svlčené, já budu oblečený a budu se po vás hodinu, a teď to ve velký nadsázce říkám, válet. Jo? No proto, no říkejte, to mě zajímá, co teď řekáte. No proto tam nechodím. Teď jak jste popisoval tu sociální oblast. A proto to uděláme spolu jenom injekcema. Dobře, tak to že je o sobě nebude vlastně vědět, protože ta sestřička přijde, leží tady pacient, pichněte mu to. Já vím, ale doktorovi člověk chodí, to je každou chvíli, že je nahej někde a doktora vyšetřuje, tak zase jo, takový překvapení to není. Ale se mnou nejste hodinu nebo půl. A já s váma nelomcuju. Pardon, já se vrátím teda, abych byl vážný. Kde je režisér, on to vystříhá. A teď si představte, že opravdu, a já teď mluvím výjimečně vážně, Moniko, já teď mluvím vážně, Jeničku, já teď mluvím vážně, si vemte, že si nesednete lidsky s tím fyzioterapeutem nebo s tou fyzioterapeutkou. Já potkám tady paní, v první řadě jsou dvě blondýny v černým, že jo, nemusím být sympatický. Vy v tom bílým už tam je sympatická, ty dvě ženský vedle vás mi vůbec nemusí být sympatický. No, vy to tady dobře rozjíždíte, tady si možná ještě užijeme dneska. To jsme tu ještě neměli rvačku s divákama. Moniško,
se ptat. Monuško, vy vůbec Víťo, prosím vás, můžu se, nemůžu se ptat. Vy vůbec jste nevíte, říkat, že mi to poradil? Ne. Já vím, že to je on. No, tak to vidíte. Já to vím. A ty brejle už v normálně si potřebuji a ten teďka, no. Jo. Když se dneska dostanete zdravej domů, bude to malý úspěch. Tak. Ale... Ne, moment. A teď Honzo, vážně, jo? Davide, ty se nesměj, jo? Jo. A on chce úplnej klid, když se mluvit vážně. Ano. To je pro Vítka typický. Je to taková kongresová atmosféra, že? Říkám... To, co říká božský pkolář. Ne, zkrátka dobře si vemte, že zkrátka vám ten člověk nesedne, že vy jste pacienti, tady všichni, kolik vás je, jste polosvlčený, polonahý, ve spodním prádle, ty přijde nějaký hradil, tady frajírek, že jo? A, no oni... frajírek, hradil přijde. Přijde hradil, my si řekneme, už no, je tady. No. Jste můj budoucí pacient, jedničko. No. A teď si vemte... Ne, to tohle... sám nevím, co jí tak rozesmál. Já to tuším. A teď si vemte, já vám jsem byl opravdu... A teď nekecám slovo. Nebudu říkat, která to byla skupina, ale bylo to BSP. A ze Střihavkou já byl na koncertu. Vy jste skončil na koncert, teďko? Ne, já jsem tam došel, jo, a vedle mě seděl... Já myslel jako vyprávění, protože jsme byli vynervovaný, vy jste počkej, říkal, ale nech mě domluvit, pacienti, Jeničku, nech mě domluvit. Všichni jste v trenýrkách Jeničku. Unavený. A najednou já jsem šel na koncert BSP. Já jsem šel. Já jsem věděl, že s Krausem to nebude. Ne, ale Vítku, nemůžeme skákat takhle tematicky, jako. Najednou jsme na rockovém koncertu. Ale, a to jsme neskončili, že jsme všichni svlečeni. Jene, ale nechte mě domluvit. No tak dobře, Vítku. A vedle mě seděl člověk, který vypadal nesmírně dobře oblečený, měl opravdu všechno, co si představujeme pod tím úspěšného člověka. Akorát z mě... No, to neplatí, pojišťovna vyhodil 560 Kč, který dá ze svýho. Já si myslím, že je to v pořádku, když se s tou prodejnou budu mít smlouvu. Jo, tak pojďme zpátky, máme rozdělaný koncert a všechny svlečení. Máme dvě věci. Ale teď mluvím vážně, teď se vrátím zase jako k mě. A Moniku, pojďme. Já jsem vůbec neřekla. Musíme dělat noc, a ten... noc je krátka. Nemám hodinky, no. Jsem chudý primaříček od koláče. A teďka ten člověk... Já škoda, že tady nalýváte jenom vodu, já bych se mezi tím požrala, zítra bych se pověděla spoustu letem. Ale teď já se vrátím zpátky a teď prosím vás vážně. Ne, my se na to i těšíme. My se na to i těšíme, no. A ten člověk bezesporu užíval nějaký tablety česneku, protože to zdraví. Já jsem se musel o přestávce odsednout, protože samozřejmě, když užíváte měsíc tablety česneku, tak to lze i z toho pohoru to cítíte, jo. Takže ze Střihavky jsem neměl nic, jenom jsem čichal česnek. Ještě k tomu jsem absolutní nekuřák, takže mám takový ty vjemy okamžitý. A jestliže, představte si, že takovýhle člověk vám přijde jako pacient a vy s ním máte... No jasně. Nebo někam jinam. A vy s ním máte hodinu pracovat a teď jste si nesympatičtí, nesednete si třeba face to face, nevyhovuje se, to se stane, že jo, lidi, kteří si nevyhovují, tak spolu nezačnou chodit a jeden z nich smrdí, anebo má váček v zubu. Pardon, no Jeničku, smáli se lidi. Kdo je důležitější? Vy anebo oni? Ne. Vítku, váček v zubu, jak ho poznáte? Protože ti smrdí z huby. Smrdí ti z huby. Ne. Ale jemu. Ale jemu. Jako, já nevím, možná mám to... Mám ta debata poskočila. No výrazně. No, já mám pocit, že už jsme ve sprchách teda. Ne, takže já to... Ono to zítra bude sestříhaný, prosím. No to musí být. A teď si by se muselo jmenovat jinak Večer s Hradilem.
Je ne. Ne, a teď si vemte, že opravdu, a teď mluvím znova vážně, že máte takového člověka, se kterým si nesednete, kterým vám v uvozovkách, prosím vás, to vemte, nevoní a vy s ním máte hodinu nějak pracovat, on je ve spodním prádle, vy jste v bílým, jste oblečenej, no logicky ten výsledek nemůže být dobrý, zkrátka to dá princip. A bavíme se o rehabilitaci, kde si každý řekne, ježišmarja, já jdu na rehabilitaci, no, ale co s tím, já s ním jako budu sačet. No, Honzo, co s tím? No, takže to jsme si jenom tak sdělili. Já? Aby jsme nešli spát veselí. Kolář, my máme asi tři světový odborníky ve fyzioterapii. Jeden je profesor Vojta, který nám emigroval, ale v tom Německu publikoval takzvanou Vojtovou reflexní lokomoci. Víceméně, kdo má malé děti, všichni to znají. Zkrátka děláme Vojtu, stimulujeme, léčíme, naučte se to, maminko, doma, tam, takže cvičíme. Druhá věc, druhý byl profesor Janda, který byl, abych měl mluvit asi spisovně, který byl opravdu mimořádný v tom, že se vyznal v zapojení, nebo pochopil, ne se vyznal, zapojení svalů a propojení svalů. A udělal další světově akceptovanou metodiku, nebo udělal, zkrátka vymyslel a postupně ji prosadil, a ta se jmenuje senzomotorická stimulace. A třetí je... No, on je tam ještě, pardon, rozdíl ženy a muži, že jo? Ne. Jo, dost. Tak ženy na tom lpějí víc, dávají tomu větší péči. No, ale jako jak ty chlapy, tak ty ženský, tam je to stejný, protože tak vás obsuzují i podle toho zjevu, že jo? No to jo, ale že ty ženy na tom lpějí víc, jo, a dají tomu péči větší. Oni si malují i obličeje, že jo, muži to nedělají, no, takže ženy máte, jsou takový, no. Tak já, když jsem měl malovat, tak bych se nechal si přeoperovat rovnou. Ale, no dobře, ale na jaká se je ta argumentace, no, v módě? Tohle se nenosí, no tak na to bych nedal, že jo, co mě do toho, co se no a to nosí. Je, a to je přesně, a to je, ano, samozřejmě. A... To připomíná ty diskuze pod těmi články, které jsou anonymní, a tak tím pádem ty čtenáři tak se to můžou opřít. No a taky říkají, máme demokracii, oni to píšou z G. Ano. A tak všichni si můžeme nosit jako co chceme. Ano. A hlavně, že je to čistý a tak všechno, ano, samozřejmě všichni si můžou nosit jako co chtějí, ale pak to má jako jistý dopady, že to... A začíná to tím, když se třeba jdete v jistých profesích ucházet o práci. Začíná to a končí to, což tady furt se nevyučuje na těch školách, na těch základních, a říká se tomu etiketa, že jo. No ale oni, že jo, vy pak napíšete teda, že je oblečený hrozně, no a ten člověk se cítí dotčený nebo ponížený. No jak byste to snášela vy, kdyby vás takhle hodnotili? Tak o mě říkají horší věci. Jo, co říkají? Já nevím, kdy se teda ten pořad vysílá, ale kdyby to bylo před desátou. Nebojte se, to tam dáme po desátý. Jo, ne. Ne, tak co teda? Jako ne, raději jako ne, ale tak... Čili to berete tak, jako přirozenou reakci na to vaše zase, jo? Já dáme trošku epickou rovočku a... Většinou hodnotím lidi, kteří jsou známí, populární, těm, který se říká celebrity. A takže mají něco společného s showbiznesem. No a ty musí přeci, jako jdou z kůží na trh a jdou samozřejmě jako na trh. Musíš si počítat, že si jich všimnete. A že... Tak jako si myslím, že by měli ten práh citlivosti být vytrénovaný a mít jako nižší. A vy máte přitom tři syny, ne? Ano. No tak to vypadá, že jste měli svým způsobem šťastný manželství. To mám s dvouma manželama. S dvouma manželama. No tak ale mám jednu a potom dva. No. Jo, tak jako já si A taky mluvíte synům do módy? Ne, já nemluvím nikomu do módy. Ne, nebo hodnotíte? Ne. To ne? Ne. Oni jsou dostatečně, myslím, kreativní. Ale mě jako nehodnotím já to mám...
Já to mám jako profesi, já to nemám jako koníčka, jo, nebo prozu lidi. Vás to jako osobně nehněte, vy to berete jako no, profesionálně. Ne, rozhodně. No, co byste doporučil Vítku za cvičení při takový mentální anorexii? Kromě hříbat, ty jsou asi dobrý vždycky. Hříbátka jsou báječný. Jo. Jaká podložka není? Podložka by byla, řekneme si to v zákulisí. Vy byste chtěla tu podložku, Františko? Ano. Tak jako... No, tak ne, jedničku, to není ona. Zaujala mi jako... Zaujala vás? Designem, tak takhle už moc ne. Ale... Jo, designem, ano. No, ale, no, ale to dobře. To jako není tam k ničemu, že si jako vrtíte, no to je... No jo, no, ale tak no, ale... dostal jste dárek, já jsem bohužel žádný nepřinesla, tak... Ne, to nemusíte, no tak tenhle dárek je taky zvláštní, ale že jo, oni taky vyhazují starý inventář a tak dále, ale... No, jeničku, proto i na prostatu má určitý vliv, že jo. No. Tohle? No, samozřejmě. Tak to děkuju moc. No ne, ale... Tak... Já třeba paní Šmuclerovou, která, řekněme to si na rovinu, která je naše generální ředitelka, tak ji nehodnotím. A to není téměř vůbec. A to není o tom, že bych ji hodnotit nechtěla, ale je to ženská, která se oblíkat jako umí. Umí ten business styl, který jako jí prezentuje. A protože vím, že kdekdo by řekl, že tak dobře, tak ta Františka není soudná, protože to je vrchnost a dává ji a nadržuje ji a pak ještě se může bavit o jiných. Tak kdybyste jako jí setřela, tak by tohle neříkal nikdo. To je pravda. Jste napsala Šmuclerová opět v hrozném triku. Tak jako zaprvé to hrozný triko jako nikdy nastalo a nalejme si čistýho vína. Kdyby v tom hrozném triku byla, tak to taky oni nenapíšou, protože jako je to ta generální ředitelka. No, no. Tak, takhle to je přeci, ne? Je. Zejména v módě. Zejména kdekoliv. Ne, že v módě o těch šéfech nic nepsat. Ale zejména... Což má svou logiku. Na jakomkoliv. Ale tak já o ní můžu napsat, když tak svůj názor. Jakýkoliv? Ne, já myslím o módě, já bych rád psal o módě. No to samozřejmě jako můžete, že? No ale tak já bych pak potřeboval, abyste mě to zveřejnila. No tak. Že by to bylo jako se souhlasem Františky Čížkové, modní vaším, pohled Jana Krause. Pokud s vaším názorem... Já bych vzal Křetínskýho, Topolánka, Šmuclerovou, Tkáče, jako tam ještě máte. No ty vaše majitele bych přejel. A mohlo by se to jmenovat Čížkárna, ten sloupek. A bylo by to na vašem webu, ne? Nejlépe, ne? Ne, ne, na mým, na Blesku. Takový bleskový jako sloupek jenom. Zkuste to tam vyjednat, já vám za to vyjednám ty rehabilitace. Ne, ty já už mám slíbený, tak ne. Slíbený, ne, to, ale odhradila ten ček. No, Jeničku. No, ten je dneska rozjetej a toho tady budeme do rána dávat dohromady. Ale... Prosím vás, a ještě mě řekněte, ano. Teďko je móda časopise v tištěným a i online, že jo? No ale ono na tom webu je o módě toho mraky, nebo hodně, a jsou tam i taková móda jako hodně specializovaná, tak jak vidíte tu budoucnost takového hodnocení? Jako bude se to muset změnit, nebo koukat na to jinak? Teď ty mladí to točejí na videu. Já se nad tím jako až tak jako dalece nezamýšlím. Ne? Jako proč, protože ta móda je fenomén, který tady byl, a který tady bude a který tady je. A vždycky bude lidi zajímat jako nějaký pohled někoho, kdo má na to jakýsi jako povoár. Můžeme se jako bavit o tom, jestli ho mám nebo nemám. Pojďme se teda bavit. No. Ano. No, tak... No ne, ale tak já myslím, že ho má ten, kdo za prvé si myslí, že ho má, a za druhý, pokud s tím dosáhne toho zájmu, že přesně to někdo naslouchá. A to, ale... to je... Trošku se v mém případě tak stalo, ne? Ano. A víte, co se říká o módě? Že ona je jako socialismus. Že když se hodně rozšíří, že se ukáže, jak je prázdná. A k ničemu, když se to hodně rozšíří. To tuhle metaforu slyším jako poprvé. No, proto vám ji říkám. Hezký, no.
ale ne, já si myslím, že to je jako trošku jinak. Ta móda zdaleka není tak povrchní, jak si někteří jako míní, jako myslí. Jako móda je součást nějakého užitého umění, móda jako no, tak jako pojďme na to, já vám věřím, to nemusíte obhajovat módu, to ne. Ale tak pojďme udělat takový závěrečný pokus. Ano? Popište sama sebe co nejpozitivněji. Ale jenom z hlediska módy. Františka má na sobě pěkné šupinaté polobotky. Jako v tomhle stylu. Jde popište vám to? Se. No, ne, tak ne, udělejte to. Neudělejte to vy, ale pozitivně. Františka, pozitivně o Františce. No, neudělám já vám to. Za to udělám tu rehabilitaci. No, tak popište se. Je no, ne, tak jako mě zajímá to názvo sloví, že jo? A nemůžu popsat vás? Ne, no tak co, já mám sako a kalhoty, ale já myslel, že byste se vzala takhle od spoda, bodky a tak a můžete... To by, ne, to neudělám, protože to by bych byla jak samožer, nezlobte se, ale... Ale to je popisat. Legranda taková... A co bych legrandu třeba tady Moniku? Dneska jí to že sluší. By vás Monika popsala. No to by taky mohla. Když bude tak dobře. Konečně ty by to vrátila. Moniko, chcete si teda udělat takovou... No, ale já nepotřebuji nikomu nic vracet. Nevracet, ale popsat tak jako... Já dokonce říkám pozitivně, čili jsem zakázal já, tady. Ale já třeba nemám ráda žádnou jako... No jinak to by já Vítek, ale mě to je no tak Vítek, já nemám ráda žádnou jako kritiku, jako já to nedělám nikdy u nikoho. No. Ale má krásný boty. Děkuju. No, dobrý, no. Mě sehnal Filip Vaněk. Tak, Já vím, jakože, no ano. Pardon, můžu se podívat tady na to, jak to máte? To je z koně, z koníka. No, to vám říkali ty, co vám to prodávali. Taky jsem to dostala. Jako z koníka vraníka. A dostala jsem to skoro okolností od miláčku, stejně jako ty filipínský perly. No. A to, co to je za miláčky? Sedí tady v první řadě. Tak jako... A oni vám takhle vozejí různý proprietky? Protože mi milujou. Tohle... Kde jsou? Tady. No jasně. A vypadají dobře, ale... Vypadají skvěle. Františkáci. No ne, tak vy to nikdo neuděláte, ten popis Vítku? Já... Ale pozitivně říkám. Jeníčku, teď jste mě... Ale to je složitý. Já si myslím, že Františka vypadá naprosto luxusně, že jo? Na můj vkus je trošinku tady hodně dekorovaná. Hodně dekorovaná. Hodně dekorovaná, ale to je možná, to jsou ty filipínské věci, kterým já nerozumím. Já konečně to mají mezi sebou. Jeničku, mlčme, jo? Ne, bude mlčet. Nebude mlčet, ale hele. Mě zase vadí ten šátek trošku, pro mě to přijde takový angínoj. Ne, no. Jeníčku, co když má ústřel krční páteře? Ne, to není ústřel. To není ústřel. Ani nemám angínu, ale už jsem stará paní a nesnáším plastiky, ale natolik jsem marnivá, že se ty krky halím, ty. Jo, takhle, že si halíte krk. To je kamufláž. Kamufláž. Mého starého krku. Jako skrývačka. No tak... Jestli tam myslíte, že mám angínu a no ne, tak to si myslí, že mám ústřel, furt to lepší, než jste se řekli, že mám hnusný vrásčitej krk. A proč bychom si to říkali? My jsme jaksi gentlemani, teda kromě Vítka tady. Ale druhá věc je, jinak jako mě to přijde decentní. Děkuju. Akorát tohleto, no to mě ruší. Tohle taky trošku je to moc teda, no, protože na mě to působí, že vás to tíží dopředu a dělá to, jak říká Vítek, že pak jako máme. Ale já mám klientku. No to rozhodně. No. A oni v podstatě nejde. A... 250 miliard ve zdravotnictví. A jenom tak odhadem, čím začnete Vítku? Těma šroubkama, ne? Merkurem z boku. A vy tam máte opravdu šroubky? Z boku ne. To říkám, já mám, ne. Já mám operovanou páteř a tam... Čili máte problém s pohybem? Jistě, že ano. Vítku,
Jedničku. Proto se pana doktora smála. Nemá? Co? A kdo ho nemá? Problém s pohybem. Kdo v sálu ho nemá? V sále ho nemá. No dobře, ale tak je trošku rozdíl po na autonehodě, šrouby a tak dále. Tam už hříbata budou málo. A bude se muset možná na to nasadit něco speciálního. Já pípám Jeničku, já nasadím růžový brýle mámení, já to bez zesporu dám. A cože, pípáte na letišti? Jo, ano, já už mám tolik želez, že... Čili vy už nelítáte? Já i pípám někdy v kamenných obchodech, ale fakt, jakože... Jo, jakože jste něco ukradla no, a přitom vy si jenom nesete svoje orgány. Ano. No, ale tak... A ty to vysvětlujte, že jo, jakože... Jako, tady máte titán a tady máte šroubky a tady máte titán. On je drahý. Destičky z NASA třeba. Ten je drahý. Prosím vás, kolik celkově toho materiálu? Tak kilíčko bych řekla. Kilíčko? Kilíčko. Titanu? Hm? Dostat taková malá raketka vlastně. Tak... Jako v jakém smyslu? No, tak myslím si, že český oděvní výtvarníci, ty lidi radši půjdou na Pařížsko a půjdou si tam koupit jako věci, než aby zašli do těch ateliérů a zjistili, do jaké míry ta kreativita jako u nás je, nebo není. Mimochodem, jako vaše paní je jedna z mála, která tu českou oděvní scénu jako vnímá, chodí na fashion weekendy a fashion weekend. A vy taky chodíte na fashion weekendy? Já tam musím. Vy tam musíte. Tak já myslím, že... Nebo mají všichni, z toho strach, že jo? No, všichni se tak, jako bychom se teda měli oblíkat pro radost, kvůli sobě, kvůli jiným. A vlastně, tak jak já občas, když o té modě přednáším, tak říkám, že to, co máme na sobě, tak je to jako asi neverbální výpověď o tom, jaký jsme. Tak vy tím budíte pak určitý emoce, protože ano, to ty lidi ano. popudí. A druhá věc je, ono na to není žádný kritérium měřítko. To je váš vkus, ne, a samozřejmě. Oni zase mají pocit. Ne, tak pardon, že vám skáču do řeči, ale je to, samozřejmě, je, ale třeba tady mám filipínský perly. Tak to jsou filipínský perly? Jako tomu se tak říká, ne? Ne, to je jako opravdu, to... Pardon, bo bych se na ně mrknul, teda? Samozřejmě, že můžete. Jako, že oni, jsou... oni se nenavlékají, oni slepě jsou asi... Já se v tom tolik nevyznám, ale... No právě, jak víte, že jsou filipínský? Říkal ten, co je prodával? Ne, říkali ty dva moji milovaní muži, kteří mi je přivezli z Filipín a dali mi je. Oni se potopili, vylovili. Oni to nechali na jiných. To... Nebo oni je tam pořídili. Ano, jako... oni je tam pořídili. A vy jste si z toho to nechala dělat, nebo už to bylo vyrobené? Ne, takhle už to je takhle, to sakum prásk. Jo, takhle, to je sakum prásk. Mm-hmm. No, ale na druhou stranu, tak to je tak subjektivní svět, moda, že si samozřejmě. Každý vypovídá. Ne, no, samozřejmě. No, a takže... to je to zábavnější, že jo, tak jako... Jo, takže tam zpíváte jako charitativně. Ano, no a teď... já často zpívám no charitativně. No a teď kromě toho, že zpíváte Evitu, což je prý mimo jiné moc těžký, to já to tak nejsem schopný posoudit. Takhle, Evita je hlavně jako překrásný muzikál a pojďme se jako vrátit... To já ho znám. Vy ho znáte, tak to jako jste šikovnej. No já jsem ho znala jenom trochu, ale já jsem totiž taky v tomhle plebejec. Já nemám jako nastudovaný ty... Vlastně jsem jako... Poslední době měla velký štěstí na opravdu krásný, veliký role, nejenom to, co jsem vám vyjmenovala, třeba jsem hrála Mary Poppins a tak, jako opravdu krásný role. Ale já to vůbec jako vlastně nevím, nemám takový přehled, abych si řekla, tohle bych chtěla hrát. A ono to taky mně jako vždycky přijde a teď nevím, co se vám, prostě vám to... Jo, už vím. No, s tou a Evitu jsem dostala jako nabídku, říkala jsem si, to je bezvadný, to já znám tu jednu písničku. Jednu. No a vůbec mi nedošlo, že jich je tam mnohem víc a že ta jedna píseň je sice krásná, je docela těžká, ale ne až tak jako ty všechny ostatní následující. A když jsem se to pak učila, tak jsem si říkala, že toho pana Webera vůbec nemám ráda a že ho v podstatě i nesnáším. No a co tam je tak těžký? No všechno, to jsou vlastně takové jako intonační cvičení, jako kdyby prostě někdo trénoval na piano, tak takhle prostě on to napsal. No. Ale na tom začátku jsem si říkala, že to prostě nemůžu. Já neumím noty, takže se učím všechny písničky podle toho, že mi to někdo zahraje. No. A naštěstí za ta léta už mám to jako jak vytrénovaný ten mozik, že to docela jde, že mi to někdo zahraje tu píseň. Korepetitor třikrát a čtyřikrát a něco vám něco vám uvízne. Tady mi to hráli 20krát a nic. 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 Neuvízlo? Ne, nic. Já jsem řád jako vyděšeně koukala a nic. No a nakonec se to jako zlomilo.
překvapivě. Dobře, ale třeba problém rozsahu a tak, tak to se zkusí předtím, ne? No to já jsem taky neskoušela. No ne, tak to se zjistí, jestli ta zpěvačka to jaksi má. To jsme právě já... Jsme neskoušeli. Jste neskoušeli. A já potom jsem si to právě na té korepetici jako zpívala. Říkám, to ještě jde? To já vůbec asi už tam nespívám. Jo. V tom horním patře. A nakonec jsem zjistila, že tam teda zpívám, hlasivky jsou sval, takže se dají vytrénovat. Ale prostě nemám to úplně tak, že bych jako vždycky si řekla, to je výborná role, to je pro mě a měla to nastudovaný. Vím prd. A pak jsem vždycky překvapená jako rozsahem a obsahem a... Ale Evita se, myslím, mám pocit, jako velmi povedla a obzvlášť asi díky režii Ondřeje Sokola, který prostě krásně to udělal, jako upravil a myslím si, že zkrátil ku prospěchu a asi jsme nejkomornější Evita na světě. Já vím, ale lísky jsou prodaný nadlouho, čili je to dobrý. Jo, to jo. No ne, ale ono to má svoje, oni tyhle ty sportovci, co hrajou, jak si ten sport, nebo dělají ho prvo třídně, první ligu a tak dále, tak oni mají takový různý rozvrhy, on nějak spí po obědě nebo co, nebo oni si dělají, co chtějí, aby, protože mají ten argument, že musí mít sílu na ten zápas, ne? Ne, spí, no, když jako před zápasem spí. Že jo, oni hodně spí takhle přes den, ne? A po zápase je grogy, takže spí zas, ne? Ne, po zápase zase se nespí. Jo, to je rozprouděné, no, to je tak to má jako herci. Jsem, no, jo, no. No. Je to vlastně, jak my, je to teda takhle, je to hodně podobný našemu, jako, není to tak jako rozdílný ten režim. Oni se víc spotějí možná. Oni se víc spotějí. Ale zase mají chrániče, to my nemáme. No, takhle, oni díky ty svý práci vypadají líp, my kolikrát kvůli ty svý práci vypadáme hůř. No ne, a vy rozumíte hokej teda tak po tom první manželu? Tak manžel. Jako nějak, jako jo. No ne, nějak, tak to je druhý hokejista, tak... Je tak jako jo, chodím na zápasy, ale dřív jsem křičela. A jako fanděla. Jako fanděl, ale opravdu, že jsem jako vehementně křičela, všechno jsem prožívala, vždycky jsem chtěla zabít rozhodčího chci stále, ale no. Už u toho nekřičím, nevím, jestli to je s věkem, ale myslím, že to víc jako prožívám vnitřně, jsem jako vsteklá a vždycky se držím mantinelu nebo někoho a hlavně nechci, aby na mě nikdo mluvil. A rozčiluje mě kdokoliv, kdo na tom hokeji je stejně jako já a nevěnuje se tomu hokeji, to znamená třeba moje maminka, když se mnou jde, tak jí. Já jsem jí vynadala, říkám, můžeš přestat jíst tu klobásu. To je jako kdybych já byla v divadle a někdo tam žral. Tak tě to bude taky štvát. Počkejte, a ona jedla klobásu máma během jedla zápasu? Máma jedla klobásu, no a během zápasu říkají, to hrajou pěkně. Já jsem se na to, máma mi říkala, já jsem se na to celý den těžila. Já taky, ale jsi po přestávce. A proč jde maminka tak hladová na hokej? Ne, my si vždycky děláme jako vejlety a vejlet hokej je spojený s klobásou. Čiže maminka tam možná chodí kvůli klobáse, myslím, ale je jí blbý to říct, že jí vlastně ten hokej vůbec nezajímá. Já myslím, že to jako jí zajímá, ale je pravda, že to je specifický, že na hokejových stadionech mají převážně vynikající klobásy. Nevím, jestli máte rád klobásy, já jo, tak to mě vždycky jako... No tak když je dobrá, tak to jí má rád asi každý. A přitom vy jste taková vařivá, že jo? Mm-hmm. Že jo? A tady to ale byla asi nějaká, jako, asi jsem nepila nic jako zásadního, protože, nebylo to... protože třeba po premiéře muzikálu Děvčátka, kde já jsem na to měla týden, protože jsem prostě slíbila Michal Hrubýmu, což je producent, že to jako zvládnu, zatímco ostatní zkoušeli 2 měsíce, tak já jsem tam nastoupila a že za týden se to naučím. Bylo to pro mě strašně náročný. Den před premiéru jsem volala s vaší ženou Ivankou a plakali, že se to nikdy nenaučím, že tam zítra nejdu, že to bude strašný. Tak jsem se to opravdu naučila a tím, jak jsem to jako nechápala, že jsem to zvládla, tak jsem to potřebovala oslavit. Tak jsem to oslavila do rána, do druhého dne do rána a... No do předchozího to nejde ani. No a potom dal kamarád, jak jsou ty sociální sítě, tak dal na Facebook nějakou fotku, že je v Tajsku a já jsem napsala, že je čůzá, on mi napsal Moňo, ty a závistivá, já tady lidi dřou do úmoru a ty se tamhle někde válíš a on tak přijeď, my jsme tady celá rodina, tak já jsem zavolala takovému pánovi, koupila jsem si letenku. Do Tajska? Do Tajska. Takhle v noci? Tak, no to bylo přes den. No to bylo přes ale den. Protože jsem měla trošku kocovinu, tak jsem si to nepamatovala. A jela jste pak do toho Tajska? No, protože mi přišel mailem na mail manažerky, že letím do Tajska, tak, tak ona mi zavolala, říkala, ty letíš do Tajska? Já neletím do Tajska. A přímo jako vzácný, to si to vždycky jako zapomenout, protože to asi to je nějaký... Jo. No, tak ona mi říká, ty letíš do Tajska, Moni, ale ty máš práci. Já říkám, a kdy tam letím? A na do 31. pracuješ, 1. odlítáš, 11. máš přiletět, ale 11. seš ve Znojmě.
No a já říkám, v kolik přivítám? A ona ve 12. A já, v kolik jsem ve Znojmě? A ona ve 8. Já, no tak vidíš, tak to stihnu. No, stihla jsem to, odletěla jsem. Pravda, koupila jsem si nejdražší letenku, jaká byla, přestože to byla normálně ekonomi třída, tak stála skoro jako biznis. A ještě navíc to bylo tak jako v okořenění, že jsem měla všude přestupy a všude jsem čekala třeba 4 až 8 hodin. Ale bylo to pěkný, já jsem měla pocit, že to asi tak má být, takže jsem odletěla. Ale jste letěla sama? Ano, takhle. Ježiš, to byla taková truchlohra teda. Ne, no já jsem... Já jsem odletěla sama a byla jsem v té době tak jako naštvaná na muže, jak jsem asi nepředpokládala, že tady potkám pana Hornu, takže jsem byla taková nějaká jako to. A hlavně jsem říkala, hlavně ať jsem potkávat, hlavně ať někde se tím sama s nějakýma cizincema, s nějakýma baťuškářema, to nebude žádný prackožmoul, já tam hezky budu sama, budu v klidu. No a přijela jsem na to letiště, protože nevím, jak cestují ostatní lidi, ale já cestuju většinou, že vypadám jak bezdomovec, tak jsem přijela v teplákách, hezky v brýlích, já mám 5 dioptrií, tak jsem tam jako tak po tom Silvestru pochopitelně, protože jsem odlítala 1. ledna, jsem vypadala trošku unaveně a byla hrozně milá paní z té letecké společnosti, která říkala, dobrý den, Moniko, já vás skoro nepoznala, jak jsem říká, to se vám nedivím. A říkala, já jsem koukala, že vy tady máte letenku a tak jste byla tak jako tam sama, tak já, abyste tam nebyla tak opuštěná, tak já jsem vás dala. On taky letí, Ondra Brzo Bohatý, s Táňou Kuchařovou. A já jsem říkala, jasně, tak já jsem se chtěla vyhnout prackožmoulu a tady to mám v přímém přenosu. No ty se objímají pořád. Ne, tak to bylo nakonec, ta cesta s nimi byla fajn, ale prackožmoulu teda probíhala, takže já jsem chudák byla opuštěná sama s nejkrásnější ženou světa a vypadala jsem jak bezdomovec. No tak to bylo takový psychoterapeutický léčení. No a co pro to hodláte udělat? Půjdu se snažit. No a co on má rád, tak jako, co jste už vypozorovala, že mu dělá dobře? No, paradoxně má teda rád mě. To je dobrý plus. No ne, tak chodit s někým, kdo vás nemá rád, asi nejde, ne? Já myslím, že jde. Jo, ale jenom krátkodobě. No a dobře, tak vás ne. Má rád. A, ale no. Co vy, tak jste si všimla, že má rád. No když vařím, když vaří. Má no, ne, rád. Vaříte, ale když jí, ne? No, ale jako musím říct, že to máš, jako mám pocit, že se i rád kouká na tu jako přípravu. Jo, a pozor, abys toho nezničila v tom hokeji tím vařením. Ne. To on si jako hlídá, on si jako říká, co by jako chtěl nebo nechtěl jíst. A vy jste jaký typ ženy, jste oddaná? Já myslím, že jo. Jo? Já myslím taky, že jo. Fakt. No tak jak my o něm máme mluvíte, dneska samý dobrý názory. Ale jak o něm tak mluvíte a to, tak bych si vás tipnul, ale možná se pletu. Člověk. Jo, a tak jako ho chodím podporovat na hokej, ale zase na druhou stranu musím říct, že Tomáš je velmi laskavý, protože třeba jak jsem měla opravdu hrozný ten záhul a strašně zkoušení, tak on vlastně chodil do divadla, přestože do té doby, když jsme se poznali, tak mi řekl, Moni, já prostě... Hele, koncert tvůj, jako to bylo bezvadný, tam jsi byla ty, to jsem vydržel, to je vtipný, vydržel, ale já to divadlo, to vůbec, 3 hodiny, no to vůbec. No a už viděl tolik muzikálů, některý třeba 10krát za sebou. Ne, tak člověk pak sleví. No, já si taky vím. Já to z divadla znám, tam to vidíte, polovinu těch chlapů dovlekli ženy. No to mi přijde hrozně, Ježíš, ale to mi přijde strašně vtipný. No. A na muzikálu je to jako kor. Počkejte na muzikálu, to já hrál v jedné inscenaci Otela, to trvalo 3 hodiny. A když se rozsvítilo, tak polovina těch chlapů byla rozespalá. Ne, ale to je jako... Ženy plakaly a chlapi dělali jako... Kde jsou? Ale to je na divadle přece jako geniální, to úplně vidíte. Je. A ještě speciálně, když je právě nějaký hokej nebo fotbal důležitý, tak vidíte, jak ty chlapi jsou naštvaný. No to ne, to je strašný. Že partnerka koupila ty lístky dopředu, nevěděla, že bude tady to. A teď tu vidíte, jak se vaří a koukají do toho telefonicky osvícený. A já proto mám pochopení, dokonce jsem to jednou udělal při mistrovství světa, že jsem jim říkal výsledky během inscenace. Nebo z jeviště jsem řekl 2-2. A oni vždycky díky. To se musí. A Moniko, tak vy nám nějakou tu tíhu z té Evity zaspíváte? Asi podle mě nejhezčí píseň. Jo. Nebyla v původní Evitě v tom muzikálu, připsali ji speciálně pro Madonu. A musím říct, že udělali dobře. Mně se ta písnička teda mě osobně strašně líbí. Český text pro celou Evitu napsal Michal Prostějovský a myslím, že tahle se mu zvlášť povedla. A doprovázet vás bude teda Ondřej Hájek. Jako vy jste překvapený z toho, že já vařím, z toho já překvapená nejsem, ale z toho, že jsem zasadila kytky, z toho jsem úplně hin. To byl úplně jako na vždycky. A vy to popisujete, jako kdyby se vám to přihodilo mimo vaše vědomí.
Jako ne. Něco na vás přišlo a šla jste sázet kytky? Ne, já jsem, to je taký, prostě jsem byla na zájezdě s divadlem s Hátou a nakoupila jsem úplně nesmyslně květiny. No. A ty květiny chcípaly, protože je nikdo nepřesadil, teda nikdo já, tak se mi jich jako zželelo včera a dopoledne se mi jako tam zadloubala. Uvidím, jestli chcípnou. Já zatím skoro vždycky cokoliv jsem zasadila, tak chcíplo. A to, nebo pozor, to roste až moc. Za jak dlouho jste zjistila, že to chcíplo? Tak poměrně brzo, třeba do 14 dnů to jako. A jste to zalejvala? Nebo? Je, takhle jsem to většinu i přelejvala. Když jsem to zasadila já, tak jsem to hodně. Vy tomu dáte takovou super péči. Vy jste tenhle typ. Ale vy jste taková aktivní, ostatně, to, nevím, jestli už jsme to neprobírali, to, jak vy dostanete ty rozšafný noční záchvaty, jak si objednáváte ty cesty. To patří k té vaší hyperaktivitě, že si uděláte takový večírek sama se sebou, že jo? No já občas jako slavím. Ne, já buď jako, ano, tak pojďme si říct, všechno, co dělám, dělám s vášní a moc. To znamená, že když vařím, tak vařím víc jídel, když prostě piju, dobře, tak piju do rána. A když piju, tak většinou mám nějaký zábavný nápady, nebo... Přijde na vás taková euforie. Ano, ano. A... Takže třeba jsem občas udělala to, že jsem slavila a měla jsem kamarádku, která trvale žila v Londýně, a já jsem jí zavolala a třeba ve 2 ráno, tak jsem měla pocit, že si s ní musím něco vyprávět, tak jsem si s ní vyprávila a při té příležitosti jsem si objednala 3 letenky. 3? 3. Jako do Londýna? Do Londýna. Jo. No a já jsem to pochopitelně zapomněla a za 3 dny mi ta moje drahá Kačenka zavolala a říkala, Moni, tak co s těma letenkama? Já říkala, jakýma letenkama? Říká, ty jsi volala v úterý, a říkám, já jsem tě nevolala v úterý, a ona vyvolala si v úterý ve 2 ráno, a co jsem ti říkala, no, že chceš přiletět, a co jsi udělala ty, říkám, objednala jsem ti 3 letenky, já jsem chtěla 3 letenky, takže jsem... A vy jste nevěděla, pro koho 3? No pak jsem mi rozdala, jel se mnou brácha a ještě jeden kamarád a letěli jsme do Londýna, naštěstí jsem i zjistila, že jsem byla v té ožralosti tak akční, že jsem si to dala ve volno, pak jsem takhle si koupila letenku. Takže jsem pak odletěla